vůbec nevím, proč se mě to spustilo tady, ty vole. Ale zkusíme na tu první misi, bude sranda. Kolik máme ještě? 4 hodinky. Zkusíme na tu první misi. Takže new game, dáme to na komandéra. Titulky dáme. Teďka vůbec nevím, jaký ty titulky jsou. A pochopitelně pojedeme v Ironmanovi. A pochopitelně si zapneme ty datadisky. No přesně, Hanako, přesně, tak jako... No. Hele, a tady, tadle vpravo, jak je, tak to bude Hanako, ty vole. Jestli ta přežije, tak to bude Hanako. Protože ta vypadala přesně jak Hanako, jo. Takhle nějak si představuju Hanako, ty jo. Tady máme Emeta vlevo. Takovýho už staršího Meta. Ty vole. Že by tam seděla presi velmi? No je to možný, ty vole. Tak jdem na to. Mario, čau, čau. Takže účelem téhle mise je s našimi vojáky, kteří jsou teďka v Hajdu. Tak nic, tak jdeme. Jo, takže tady jsou ti zmrdi. Granát tam nehodíme, dobře. Budou oni chodit? Já teďka nevím, jestli oni chodí, jo. Já teďka nevím, jestli oni chodí, hele, ale tak zkusíme to, no. Jo, dobře. OK. Molto bene, molto bene. Tak, takhle, schovej se tam. Tak a tady máme, jak jsem říkal, Hanako. Tohle hrozně by mě potěšilo, jako kdyby byla tady. Za tím odpadkovým košem skovaná. Tak a tady máme koho? No tady máme Emeta, jsme říkali. Tak Emeta posuneme tady tak sem. Tak a teďka se budeme modlit, aby ti... Jo, buzeranti tam stojí. Jo. Takže lidi. Takže 72%, 70%, 69%, to je úplně nádherný, to je prostě krása střídá nádherný. Tak, tady máme co? 70%, 69%, tady máme co? 70%, 69%, OK. A tady máme Emeta a Emet určitě dohodí granátem tak, aby jo.
Emmet dohodí granátem tak, aby všechny sejmul. Takže výborně. Takže tady dáme jeden Overwatch. Tady dáme druhé Overwatch. Hanako dáme taky Overwatch. A strýček Emmet. Přemýšlím, jestli bych Emmeta ještě jako neposunul, ale nemám ho kam posunout, že by nebyl v krytu. Jako. A to jako, že to jako prostě bez toho krytu, jako to asi nechceme. To asi nechceme. A strýček Emmet hodí granát. Tak, a takhle zasáhne všechny. Tak. Teďka oni se rozeběhnou. A teďka chci, aby každý na jednoho vystřelil. A každý z těch tří jednoho zastřelil. Tak, Hanako. Dobrá práce. Netrefili jsme se, prezi nevadí. Emete, výborně. Tak. OK. OK. Jeden přežil. Jeden přežil. Dobře, dobře, dobře. Presi, prostě máš helmu, jezdíš po skalách. Tak, a co udělá tady tenhle zmrt? Neudělá nic. Výborně. Takže, takže, takže. Hele, Emmete. Emmete. Tak, hele. Hanako. Hanako má promo. Emmet nemá promo. Emmet nemá promo. Takže Emmete, posuň se sem. Ty vole, Emmete, to v životě nemůžeš trefit. No zkus to, no, ale tak jako nevěřím to. Já! Emmet, výborně. Emmet, výborně. No nic. OK, OK. Tak, a teďka se musíme přesunout tady a tady dát. Tady dát jako... Fuj. Tak, takže pojďme. Takže Overwatch. Aha. Presi, Overwatch. Tak a teďka Hanako, ta půjde sem, výborně, a dá taky Overwatch. A do piče, a už jsou tady buzeranti, další parta buzerantů. Ty vole, tak pojďte, tak, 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 a prezi, prezi, výborně, výstřel, krásný výstřel, krásný výstřel, no netrefila. A tady jsme trefili, no aspoň něco, aspoň něco. OK. OK. Jo, a strýček Emmet už nemá, jo. Strýček Emmet už nemá žádný pohyb. To není dobrý. Takže jediný, kdo tak má... No hele, tak Hanako. To není dobrý. Takhle ho nezabijeme. A na 49% ho nezabije. OK, ale takže dáme Overwatch a uvidíme. Tak pojďte. Teď začne jako takzvaná soutěž, kdo přežije, jo? OK. Ještě nevíme, kdo je tohle, lidi. Tohle nevíme, kdo je. Ty vole, ale jako zatím uhýbá dobře, jako. Nevíme, kdo to je, ale uhýbá dobře. Jo, a teďka ano, Hanako, chci. Yeah. Dobrá práce. Takže strýček Emmet je úplně k hovnu, protože nemá žádný granát. Ale granát má Hanako.
Počkej, a kdo má ještě granát? Presi má granát, ale Presi se nedostane nikam do krytu. To je špatně. A striček na stričkovi Emmetovi je... Takže... OK, všichni mají povýšení, takže to je naprosto super. Takže... Tady ta, jo, OK. Emete! Když půjde sem, dohodí ten, jo, krásně dohodí ten granát až sem. Tak, tady hodíme granát. Toho sice nezabilo, ale jako, OK. My jsme ani jako nechtěli, aby ho to zabilo. Půjdeme sem. A teďka hodíme granát tady. Což mu zničí kryt. Což je úplně Ne, ono ho to zabilo! Teďka Presi ho normálně jako odrovnala. No, výborně. Výborně. No. Hele, a tady toho Itala hodíme tady. A dáme mu Overwatch, protože na těch 26% určitě nezasáhne. A strička Emeta dáme sem. A taky mu dáme Overwatch. Nebo že by ho ne, 26, jako na 26% to jako striček Emmet nedá, jako jo, to zase jako prostě Overwatch. Tak, co udělá tady ten? Mohl by se posunout. Posunul se, no tak to je správně. A striček Emmet. Striček Emmet to prostě finishnul. Výborně, dobrá práce, dokonce z něho něco vypadlo. OK, takže tady máme Hanako to půjde zvednout. Co pak nám to máme? O, nějaký scope, zaměřovač, no tak jako zaměřovač je něco, co chceme. Zaměřovače máme rádi, tak tady vezmeme Presi s tou našlapanou helmou. Tak, tady pošleme strička Emeta. Ne, to není Emet, ty vole. Kde je tady tohle lidi? Pořád nevím, kdo tohle je. Jako jo. Kdo tohle je? A tady dáme strička Emeta. Tak. Presi hezky plantne X4. Šup, šup, šup. A máme za sebou první misi. A všichni přežili. No nádhera. Kdo je tady tohle, ty vole? Vidíš ten ty fousky. No. Já spíš si myslím, že to je takový jako Ezak. Takový jako jo, prostě černý vlasy, jako jo, prostě to je Ezak. Nebo Incognito, ty vole. Tohle je Hanako, Presi a tady máme Emeta. No všichni krásně promou, tak schválně. Tak strýček Emmet, 2 kily, dobrá práce. A strýček Emmet, bude.
prostě na blízko, ty vole, jako jo, dobře, dobře, Ranger, vole, OK. OK. Takže strýček Emmet bude Ranger. Tak. Hanako, specialistka na komputery, jo, hackerka, jo, prostě, OK, to si myslím, že jo. To si myslím, že jo. Co to je ta presi? Sniper, ty vole! Ty vole! No a v tom případě vypadá to, že Ezek bude specialista na těžké zbraně, no prostě jo. No, první mise za námi. Získali jsme nějaký korpsy, získali jsme nádherný scope. Takže, hele. Takže, armory, kde pak to je? Wave, soldier, a jak jsme si to řekli? Takže, počkat. Takže, kde pak to je, charakter info, takže, Filis tam je, presy, presy Kuzněcová, pak tady máme, toto nemáme nikoho, ne kurva, to si, já se to posrál, ne, toto je Anako, to je, Hanako, jsem to úplně posral. A rovnou dáme teda i Hime. Jde změnit ta nacionalita. Jo, jde změnit ta nacionalita. No tak jako, hele, Hanako, tak ty jako nemůžeš mít nic jiného než tohle, že? To je jako prostě, chápeme se. Jo, tohle je Hanako. Ano, já jsem se spletl, Ježíši Kriste, sorry. OK, tak to máme Hanako. Takže, jak jsme říkali, takže tady toto máme. Toto máme. To je strýček Emmet. Emmet. Britsk. Dáme Emmet Bridger, když to by měl být Brikovský, ale... Hele, a jakou dá... Emmet, jakou máš nationality? Můžeš si vybrat, ty vole. Můžeš si vybrat, jo. Ale ty vole, Dánsko tady asi není, ty vole. Je tady Dánsko? Není tady Dánsko. Není tady Dánsko, ty vole. Hele, tak Švédsko. No to máš podobný. Dánsko, Švédsko, ty vole, to je podobný. No jako Dánsko tady nemají, no jako Dánsko tady není, takže Švédsko, ale bude to Švédsko. Tak. Počkej, a ještě. Počkej. Facial hair. Takže to bude German, jo? Ne, kecám. German, ty vole. Tak. To je prakticky jako dám. Tak, a co tady máme dál? Tak, tady máme presy. Tady máme jasnou presy. Ty chceš španělštinu, MET, no tak budeš mít španělštinu, MET, vole. Jako klidně, jako když chceš španělštinu,
Jo, tady to necháme Švédsko. A kde, jo, tady je Luisa. Takže dáme španělštinu. No, máš tam španělštinu. Takže. Presi. Presi teda nebude skotka. OK. A necháme tu English, jo. Nedáme. Tak, ať to je trošku. Tak počkej, charakter info. Takže Izrael říkáš, tak Izrael, jako když říkáš Izrael, tak Izrael. OK. No. No a tady teda máme Ezakiela. Tady máme jasného Ezaka, vidět. Toto je prostě Ezek jako kráva, ty vole. A já bych možná Ezekovi nechal tu jako tak, počkej, jako ještě počkat. Presi, žlutá karta. Jak on to má ten Ezek takhle? Takhle nějak, že? Takhle nějak to má, ty vole. Ne, Ezakovi určitě. Ezekielovi. Ezekielovi určitě to necháme takhle, jako, hele, tomu necháme tu italštinu, protože to si myslím, on má i bratku, že jo, jako prostě, no já vím, ty vole, ale díky za ten odběr. Ty vole. Takhle? Ale presit takhle? Jo, takhle jako se mi to přijde jako, jo, takhle to necháme. OK. A ještě teda presi rovnou dostane snipery. Kurva, jak se do ty sniper? Teďka nevím, jak se do ty sniper rifle. Blé, blé, blé. Jo, hele, takže lidi, budeme pokračovat. Hele, takže dáme research. Jo, ještě ať to hybridní, modulární zbraně. Jo, tak modulární zbraně určitě chceme. V inženýringu se podíváme na kočku, která nám dělá ty roboty. Jo, Hanako, ta ti dělala toho robota, jo, jako. Jo, tady to takovýhle robotky dělá, jo, výborně, OK. Jo, a teďka ještě musíme. OK, tak tady postavíme Guerrilla Tactics School. Aha, nemáme žádný inženýry, nevadí. Nevadí. Tak. No. Jo, tady dostaneme nějaký vojáky, proč ne? A začínáme dokonce v Americe, no tak to je nádherný. Tak, vyzkoumali jsme modulární zbraně. To je jako úplně přesně modulární zbraně je to, co chceme. Tak, a magnetické zbraně budeme zkoumat 28 dní, tak na to asi nemáme.
Takže vyzkoumáme hybridní materiály. To mně přijde jako dobrý nápad. Vrátíme se zpátky. Počkej, tak hele, ještě jako vyzkoumáme tady tohle. Jo, máme nějaký rekruty. Jo, OK, OK, OK. Jo, tady jsou nějaký. Supply, tak ty tak jako supply, to je taky něco, co chceme. Tak počkat, takže moment, jo, jako OK, dobře. Takže ještě uděláme teda jednu věc, budeme se podívat na to, jaký máme výběr vlasů, jo. Takže Hanako. Jo, počkej, tady je ten Vapon Upgrade, takže presy, Vapon Upgrade. A tady dáme ten dalekohled, aby prostě, jo, chápeme se. Takže Hanako a zkusíme hair color. Tak, počkat. Takže dobře, presy fialový a Hanako si vybere taky barvu. Dobře, OK, nemám s tím problém. Ale já si myslím, že u tebe to nejde, protože ty máš helmu. Dobře, sundáme helmu. Ty, jako teďka jdu hrozně na tenkej led, jo. Protože já si jako myslím, že teďka to začne jako a nedostaneme se jako vůbec do hry, protože budeme řešit jako vlasy a takovýhle věci, jo. Takže ale takže toto jsem právě rozhodl, že jsou vlasy, jo, takhle prostě, jo. Jo, takhle prostě budou ty vlasy a počkej, to bylo jaká barva? Fialová. Co je fialová? Toto je fialová? Toto je fialová, jo. Souhlasíme, že to je fialová? Já mám pocit, že to je fialová, že jo. Je to fialová? Je to fialová. Dobře. Dobře. A ještě udělám jednu změnu, protože aby se mě to dobře poznámalo, tak toto bude barva odstřelovačů, jo? Ty vole, nebo růžové, ty vole. A to je konečná. Jo, takže toto je, počkat ještě teda tu zbraň, ať to je prostě celý tady v té hráškově zelené, nebo co to je za barvu. Ne, prostě toto bude barva, kterou budou mít ostřelovači, přesto nejede vlak, jo, to přesto nejede vlak, to je uniforma, tečka. Počkej, ještě můžeme... Dáme to jenom takhle dolehka. Nohy dáme takhle jako jenom tak jako. Jo, nohy dáme takhle. Tak a jo, prostě jako odstřelovačka, jo, takže to bude jenom jako lehký, jo, prostě, jo, chápeme se. Jo, prostě lehký, jo. Tak, a kde pak máme Hanako? Tady máme Hanako. OK, tak počkat, barva. Hanako, barva. Presy, prostě to je sniper.
Jo, takže ona prostě musí být na lehko, prostě lehne, vystřelí na kilometry, jo, jako, jo, prostě. Hanako, jaká ta barva? Já si účes nechám barvu tmavší černou. Je to tmavší černá? Červenou, jo, ty vole, jako, kurva, já jsem to blbě přečet. No hele, já mám pocit, že tady je to... Vlasy číslo 17, ty vole. Ne, Michale, tady už se na nikoho nedostane, jo? Tady už se na nikoho nedostane, protože to bude prostě pořád... Jo, takhle jako, jo? Takže takhle. Prostě takhle, jo, OK. Tak a teďka uniformu můžeme nechat, ale budou protože to bude healer, tak to bude do červená. Tak to bude do červená. Jo. Ne, oči tam nejdou. Oči tam nejdou. Takže Emmet. Hele, Emmetovi akorát teda změníme barvu. Proč mu nezměníme barvu? To je prostě Lego panáček. Dobře, takže ale to jako není Emmet, že jo? Takže Emmet bude mít tohle a tu barvu těch vlasů bude spíš takhle, ne? Takhle bude Emmet, ne? Je to Emmet, že jo? Ty vole, kde je A-Color? Jo, fakt, ty vole, je tady, ježišmarja, ty vole, já jsem si to, sorry, já jsem si toho fakt nevšiml. Fakt jsem si toho nevšiml. Jo? Chápu, i když nejdou vidět, tak je stejně změníme, jo, prostě souhlas. Absolutní souhlas. Tak, strýček Emmet. To je takový strýček Emmet prostě. Jo, to je strýček Emmet. A strýček Emmet, vzhledem k tomu, že bude takový ninja, tak bude v černém. Hele, a já mu dám dokonce tu kapuci, ty vole, jako. Já mu dám zpátky tu kapuci. Takhle. Ještě počkej, Emmet
to nějaký ramena slušný, vole, pěkný, vole, takový, jako jo, prostě chápeme se. Jo, to by šlo. To by šlo. Tak a granátník ezák. To je prostě ezák, tečka. Hele, jako nebude, ne, jako prostě, jako to už, jako barvy uniforem, jo, barvy uniforem, jako, jo. Prostě to jde, abych, jako, jo. I když ty vole, no. Hele, a jako granátník. A granátníci budou v modrém. Tak. Granátníci budou v modrém. Hele, a za to, že byl ezak hodnej, tak dostane... Dostane takovouhle našlapanou helmu, ty vole, tak. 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 A tady je mise. Ale tady tuhle misi lidi už pojedeme až prostě v to úterý. Náš Dream Team. Náš Dream Team. Jako co na to říct. Hele lidi, to je dneska fakt všechno. 4:12, takže... Takže... Save and exit. Těším se na to, já si myslím, že bude sranda. Jako já si myslím, že bude sranda. Tady máme už našlapaného ezaka, jo, tady. Hele, presy zvážíme to, jo. V úterý přijď, přednes to a zvážíme to. Ale víš co, jako tam jde o to, že prostě sniper, jako ten je daleko a jako je úplně prostě, jo, jako do pohody, ty vole, jako možná to zvážím, jo, že jako, jo. Počkej, ještě teda, a já doufám, že to je tady tohle. Snad to je tady tohle. Počkejte, tak já to ještě se podívám, jo. Hele, počkej, tak jako... Ne, toto ne. Tak. Co takhle? Co teda takhle? Co takhle? Jo, jako prostě, jo, chápeme si prostě. A ještě teda. Jo, jako prostě sniper, jo? Jo? Prostě ty budeš anděl smrti. Chápeš to? Ještě teda. No ne, jako aby, jako rozumíš, aby tě to nepadalo do toho, jako. Jo, jde o to, aby tě to nepadalo do očí. Bez čapky, jo. Dobře, OK. Ne, fakt, jako prostě, ty. Já se ještě podívám.
Dobře, tak dáme teda tu taktickou takhle jako, jo. Jo, jako... Ježiš, toto, když uvidí Hanako, jo, tak ty vole se zblázní, vole. Ne, toto nebudeme dál, toto nebudeme dál. Ne, prostě barva zůstane zelená, jako přesto nejede vlak, jako. Jo, prostě přesto nejede vlak. Ale já pořád hledám ten... A perfekt, jo, tohle, jo, už jsem to našel, ty vole. Co takový sluneční? Jo, prostě... Jo, sniper. Nic, taky nic. Myslíš, že by pomohli dva šátek? Ne? No tak ten nemám, jako ty vole, zase si jako nevymýšlej, ty vole. Šátek by mohl být ale i zahodský, vole. Tak ještě ti můžu dát. Ne, to nebudeme dělat. Hele, tak počkej, tak já ještě hodím teda OK. Hodíme teda jinou tu zelenou. Takhle. Jo, ale to je jako vrchol. Jo, to je fakt už vrchol. Jo, to už prostě... Jo, myslím si, že to je prostě už bomba a jdeme dál prostě, jo. Jo, toto máme dobrý, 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 dobrý. Hele lidi, prostě, ne, už jdem zpátky, vole, 23, 26. Ale jako prostě to nejde. To prostě nejde. Ty ta červená je dobrá, Hanako, ty vole. To je krásná červená, ty vole. Nádherná červená. Hele, já, počkej, já něco udělám. Save and exit. Jo, jako... Jo, teď to vypadá úplně, ty vole, luxusně, ty vole. Luxusně, luxusně. Já ti schválně ukážu, jo, kampaň, a teďka nevím co, a teďka nevím, která je která, ty vole, no, jo, zkusím loadnout tuhle, ale nevím, jestli to bude správná, ty vole.
chcem. Nic. Hele, když tak další ty. Počka, takže toto dáme delet. To dáme delet. A tady nechám jenom tu kampaň, co teďka hrajeme. Ať se mi to neplete. A schválně se podíváme tady na tu desítku. Protože mě jde o to, aby jsem se vyznal v těch postavách, tak si, proto si tam dávám tady tyhle barvy, jo? Takže jestli nechcete umřít, tak prostě barvy, jo? Jako řekněme si to na rovinu, jako řekněme si to takhle, jo? Prostě, jo? Život je barevný. Tady máme tu hru už v nějakým pokročilejším stádiu a schválně se podíváme na vojáky, jo. Sniper zelený, další sniper žlutý, jo. Další sniper zelený. Teďka tady máme těžkou pěchotu, fialová nebo modrá, jo. Tady máme toho technika, takže ten je oranžovej. Další těžká pěchota modrá. Tady je ten prostě bojovník na blízko bílá, bojovník na blízko bílo-černá, červený inženýr, bojovník na blízko bílej, bojovník na blízko bílej, inženýr červený, jo. Zase tady máme toho těžkou pěchotu modrá, jo, tady máme robota, nic, jdem dál, červený inženýr, jo, další červený inženýr, jo, takže prostě chápeme se, jo, jako chápeme se, jo, prostě jako, jo, jako ono to má nějakou logiku, jako ono to lidi má nějakou logiku. Tak. A to už je prostě fakt úplně všechno dneska. Takže hele, hrozně moc dík, co jste tady byli. A to je fakt pro dnešek všechno. Těším se na vás úterý, těším se na vás u těch XCOMů, protože si myslím, že to bude legrace. A jako, co na to říct? Dobrou noc. Ježíši Kriste, ty vole. Já chci cokoliv kromě červeného. Čau.